Ježiši Maria, bojí mě hlava, kde to jsem? Ne, počkat lidi, to se snad nemyslíte vážně. To je tahle ta hra? Ne, to si ze mě děláte srandu. A ten klaun za mnou, co to je? Ahaha, já jsem děsivý klaun od Ondry Vlčka. A lidi, jestli chcete, abych pustil Romína, tak tu zanechte 10 000 lajků. Jaj. Tak ho nepustím. Co to, a není to nějak moc, třeba 5000 lajků klaune, to je fakt děsivý klaun od Ondry Vlčka, fuj. Oh. Ne. 10 000. Ty jo, aspoň 5000 a 10 000, pokud chtějí video s Ondrou Vlčkem. Co on tady udělá? Prostě co to? Co to je? On tady na mě spavní příšery. To se snad nemyslíš vážně, děsivý klauny, tak mě tady normálně trolit prostě, co to normálně je. Já si to normálně zapalím po tvojí prostě potvoru. Koukej. Ten blbej smile room, on prostě na mě dal smile room a že pojďme, takhle upalíme ten smile room. Jo, vidíš, zabil jsem ho, děsivý klaune. Co musím udělat dál, abys mě už konečně pustil, pro boha, co to je za hra? Takže jo, mám to pro tebe tady nachystaný. Aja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 j
není možný, klaune. Jel nějak, ty tu máš nějaký pastě určitě, že? Jo, ty jsi tady pro mě připravil tako, cože, aj boba si semka dá, ajajajajajaj, smile room zase tam dávat ty svoje smile roomy lidi, musíme se normálně z toho dostat pryč, sakra, co musím dělat, říkej to rychle, dokud jsem prostě na životu. Tak jo, tady máš parkour a zkus dokončit parkour, pokud ho dokážeš, tak jsi naživu, pokud nedokážeš, bohužel. Tyjo, děsivý klaune, a jak se má Ondra Vlček vůbec, proč normálně natačí takové videa? Má se dobře. A co dělá? Děsivý klaune, že prostě ty jsi mě normálně neodpověděl, jak se má Ondra Vlček vůbec? Teďka momentálně je na záchodě. Já co tam pro boha s ním chceš jako dělat? Co to je zase? O, aspoň mám zbraně, no tak díky klauny, že jo? Aspoň mám zbraně díky tobě prostě. Tak jo, pokračujeme teda normálně tady dál a mám takový pocit lidi, že tady budu muset zanechávat aspoň... On tady dal Smile Rooma a my ho zhodíme do lávy. Ne, Smile Room nás hodil do lávy. Ještě Maria, tak Smile Roome vypadni, seš blbej. Dobrý, zapalil jsem jeho Smile Room a snad se lidi odsud dostaneme. A pokud semka dáte 5000 lajků, tak normálně on mě pustí sám. A když dáte 10 000, tak natočíme video s Ondrou Vlčkem a to opravdu nechcete. Co jsi to udělal, klaune, a jak teď se mám prostě dokončit ten druhý parkour? Hej, hezky. Hele, hezky mi tady aspoň udělají prostě cestu, ať tady můžu skákat, no. Ježiši Maria, ne. To je strašný, ale tyjo. Hej, a hoď mi tady nějakou vodu, já tady prostě pořád hořím, to je strašný prostě. Koukejte, co ten děsivý klaun prostě chce prodlužovat parkour, no já mu normálně ukážu, hele, koukejte, jeho smile room zhoří. Dej tam ještě jeden blok, teď já to neskočím, to musí být aspoň férový, ježišmarja, tolik velkých bloků jsem kadal, to je strašný, tak jo, rychle zdráme tady děsivýmu klaunovi, tak, hop, ježišmarja, tu jsme v nějakým pekle, nebo co to, teď musím přesně se trefit do vody, a snad se mi to po... jo, trefil se, cože? No co, klaune, dívej se teď na to, jo, teď se mi to už povede a já jsem tady ne, klaune, to mě tady nebude trolit, sakra, tady zase po mně něco jde, ty tvoje blbé smile roomy, ne, sakra, hlavně, ty jo, kolik jich tady máš, ty máš normálně celou armadu smile roomů, tak to si země, abys to neměl lehký, asi fakt tak. Si děláš normálně srandu, ty jo, ale dobře, já normálně to překonám. Lidičky, pojďme normálně za mnou. Ne, co to je, mě prostě vytlačil do lávy, oni jsou nějaký rychlý, no počkej, děsivý klaune, jo? Já normálně za vám Ondrovi Vlčkovi, aby už tě konečně zabil, každopádně, co chcete si natočit jako další video, to by mě úplně zajímá. Jo, a každopádně lidi, napište, jestli sledujete Ondro Vlčka, napište ano nebo ne, nebo třeba můžete napsat, že třeba nemáte rádi jeho videa, nebo můžete třeba naopak napsat, že máte rádi jeho videa, prostě pište nějaký ten svůj názor na Ondro Vlčka, a ten děsivý clown, on mě tady dokonce chce trolit, ty tady,
No co to je prostě, on mě tady prostě usmrtí uprostřed parkouru. Klauné, že jo, aspoň bys mohl vrátit vlaky. Ajajaj, plavu v hlavě. Snad už mě nic nezastaví k tomu, abych už konečně tady dohrál tento parkour a nějak se osvobodil. Bože, tady všude lava, normálně, co mě tady chce popálit, ale dobrý, už jsem se tady dostal dál, no jasně, musí tady být prostě další lucky block, ok, že jo, prostě klaune, tohle tě jen tak neprojde, protože teď konc, jsme na aréně a budeme bojovat proti klaunu, takže klaune, že jo, hezky padej na svoji stranu a já ti ukážu, že opravdu se mnou to není jak s Ondrou Vlčka, přesně tak. Ten, kdo bude mít lepší věci, bez tak vyhraje, takže teď se lidi budeme zbrojit. Budeme se ozbrojovat, takže co si o tom říkáš, klaune? Tak jo, tak pojď, ale ty nevyhraješ. No určitě vyhraju, že jo. Tady lidi dali tolik lajků, že ti prostě vyhraju raz, dva, že jo, koukej, toho koně tady prostě zabiju, že jo. Tak co to je, go... Ježišmarja, tak ten Ghost Horseman není špatný, teda ti řeknu, ty jo, a... Co to je prostě? Tyjo, klaune, už teda zbývá nám teda poslední půl minuta, než se tady dozbrojíme a potom normálně už potom klaunovi půjdeme a použijeme všechny naše věci na to, abychom ho... Ne! Tak to byl dobrý TNTčka přímo do nosu, viděli jste ten lucky block, byl opravdu hrozný, tyjo. Co to je Hero Villager, co si můžu od tebe koupit? Ale akorát mám diamanty, můžu koupit speciální... Ach, to jsou nějaký bojové věci, ty nechci kupovat. Tak co, klaune, jsi připravený normálně začít bojovat? Já jsem ready. Tak co, jsi připravený na boj, lidi? Připravme se na boj s klaunem a teď konc normálně můžeme spojovat mosty a prostě jít po sobě. Tyjo, dal jsem se super mega poťák, tudíž já jsem teď konc možná aj neviditelný. A půjdeme normálně trošku pobombit klauna, že jo? Hele, takhle tady ten parkour můžeme přeskákat, ani teď ta lava už nám nic moc neudělá, ty jo? Hele, tady ten klaun... Tyjo, tak to jsem ale vyletěl vysoko do vzduchu, ty jo, a malem jsem si zabil, ty jo. Ale dobrý, já jsem si nezabil a pronesl do toho děsivýho klauna, který nás tady chytil. Tak je... Ohohoho! Vypadá hodně, že jsme zabili děsivýho klauna, ale hrajeme to na tři kola, takže máš ještě... Máš ještě dvě kola, mě normálně zabít děsivý klaun, lidi, napiš do komentářů, jestli sláně se mi povede zabít děsivýho klauna, hodíme mu tady ještě jednu pecku, druhou pecku mu tam hodíme, bum bum bum, tady zase jsou příšery, že jo, tak jdeme zase po něm, tyjo klaune, co, tak co, jak se ti bojuje, že jo, dobře, co, nej, on mě otravil, já normálně začínám umírat, ne, to není dobrý, on už po mně jde, že jo, rychle mu tady hodíme, rychle ty granáty, a ten klaun mě chce zabít, lidi, ne, to si děláte srandu, ten klaun je, oho, já jsem, jsem zabil klauna, oh yeah, tyjo, dobrý, lidi, pokračujeme, je to zatím 2-0 a ten první, kdo vyhraje tři kola, tak je normálně vítěz dnešního PvPčka, tyjo, já už začínám hořet, tudíž ten klaun má dokonce možná aj výhodu, akorát ho tam, jo, on tam něčí bloky, že jo, tak tady půjdeme po něm, že jo, on se tam možná i zabije sám, tyjo, tak dáme mu takovej a dáme mu ještě takovej, tak, takovej, jo, vlci tady jsou nice, to je dobrý, tak dáme ještě, tyjo, to jsou zvuky, co? Tak co, klauny, vzdáváš se nebo ještě poslední život? Ještě poslední život, dám ještě poslední život. Zabijet klauna. Tak mu tady dáme TNT, tak dáme mu ještě takovejhle. Ty jo, koukej, kolik mám psů, ty jo. Ty jo, on má super mega luk, to fakt není dobrý, ty jo, pojďme, ty jo. Oh, ty jo, ten mi. Ty jo, ne, klaun. Ten klaun mě zabil, takže je to 4-1 klauny, protože furt máš šanci vyhrát třikrát, ale to se ti nepovede, jdeme pořád po něm. Jdeme pořád po něm. Jajžo, zabil mě zombie soldier. Co to je, to už je 2-4 klaune, ale počkej, jestli tě zabiju fakt po pátý, tak ta hra už bude končit. Cože? Teď je to 3-4, teď prohrávám pouze omg, ten klaun ještě to může fakt jako opravdu vyhrát. Musíme nutně na něj útočit, dokud je možnost. Pojďme prostě na toho děsivýho klauna, kde pak je?
tady třeba za stromem. Oh, on tam používá enderpearl, jdeme po něm, nebo on po nám střílí, tyjo. Utočíme na Klauna, že já hořím, prostě ne. Prostě pomoc, zavolejte hasiče. Tak, chytíme ho tady do... Oh, a on prostě umřel a vypadá, že ta hra bude hodně opravdu končit. Takže pokud se vám tohleto video zalíbilo, tak tady zanechte like. 10 000 lajků a natočíme video s Ondrou Vlčkem, že jo, děsivý Klaun, přijde sem kanál Ondra Vlček do videa. Jo, pokud tu bude 10 000 lajků, určitě tu bude. Přesně tak, takže řekni to ještě jednou, když tady bude 10 000 lajků, tak... určitě bude s ním video. Jo, přijde semka Ondra Vlček, děsivý Klaune, tak já se na mé loučím a řekni divákům, ať se podívají na tvůj kanál, protože děsivý Klaun ho taky má, je v popisku videa. No a každopádně čekujte merch, je na www.domin.cz. Lidi, fakt jako poslední možnost mít merch na Vánoce a fakt už ten merch asi nebude nikdy, prostě nikdy nebude merch, jo. Takže podívejte se tady do popisku, na merch, na všechno a děsivý Klaune, já ti něco teda řeknu. Boo! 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 Boo!